Tak já ještě jednou děkuji. Předem vás prosím o shovívavost v této mé nové roli. Budu se snažit co nejlépe se vše rychle naučit a abych vám byla dobrým předsedajícím. Skončili jsme bod volba starosty a jsme prosím u bodu číslo 7, volba místostarostů na městské části Praha 11. A máme tady návrh usnesení, které je zatím předpřipravené, že zastupitelstvo městské části Praha 11 volí do funkce uvolněných místostarostů městské části Praha 11 pro volební období 2022 až 2026. Prázdné usnesení a do funkce neuvolněných místostarostů prázdné usnesení a určuje pořadí místostarostů pro zastupování starosty. Prosím, otvírám k tomu diskuzi. A vyzývám předsedy klubu o vaše návrhy. To jsi zvykla, pardon, pan předseda Vrkoč. To jsem asi já, dobrý den. Vrkoč, ještě jednou hnutí pro Prahu 11. My navrhujeme na místo starostku paní Ivu Hovorkovou. Tak. Děkuji, prosím další návrhy. Pan Dvořák. Dvořák, Praha 11 od Dizelní, navrhuji jako místostarostu pana Jana Jaroše. Děkuji, prosím další návrhy. Pan Horák, prosím. Já bych chtěl požádat za klub ANO 5 minut na přestávku klubu před hlasováním o místostarostech. Děkuji. Dobře, děkuji. Pan Dohnal, prosím. Tak děkuji, já za klub Pirátů Praha 11, tak bych si dovolil navrhnout na pozici neuvolněné místostarostky kolegyni Zuzku Bémovou. Tak, ale prosím, vy jste navrhl do jakého místa paní Bémovou, protože máme uvolněné místostarosty a neuvolněné místostarosty. V této fázi podle dohod, které máme k dispozici, tak se jedná o třetí pozici, to znamená třetí místostarostka. Já si dovolím připomenout podle koaličních dohod do pozice neuvolněné místostarostky. Potvrzuji. Fajn, děkuji. Dobře, ještě poprosím navrhovatele, jestli by mohli nadiktovat pořadí místostarostů, první místostarosta, druhý místostarosta, třetí místostarosta. Prosím, paní Soukupová, technická. No, já jsem se chtěla zeptat, jestli se dozvíme, na jaké gestce konkrétní osoby aspirují, abychom případné dotazy mohli směřovat vlastně ke gestcím, které dotyční budou zastávat. A nebo jestli plánujete navolit je naslepo s tím, že pak rada určí, které konkrétní gestce bude konkrétní osoba mít. Děkuji. Já si myslím, že by bylo vhodné, aby konkrétní místostarostové uvedli tuto informaci ve svém úvodním projevu
Čím si myslím, že nebude problém a pak můžete klást otázky cíleně. Děkuji. Pan Dohnal, prosím. Děkuji, já jsem právě chtěl říct, že v rámci toho představení tak je to nejvhodnější řešení. Děkuji. A pokud nikdo nemá žádné, respektive já tam ještě prosím potřebuju to pořadí, takže tak pan Dohnal, prosím. Jestli můžu, tak já jsem to již řekl a opakuji, potvrzuji, že se na třetí místo starostku neuvolněnou v našem případě u kandidátky Zuzany Bémové. Pan předseda Vrkoč. U nás je to Iva Hovorková a jako druhá uvolněná místo starostka. Děkuji, pan Dvořák. Pan Jan Jaroš jako první uvolněný místo starosta. Uvolněný, ano, řekl jsem. Tak děkuji, pokud se nikdo nehlásí, tak já prosím vyzvu jednotlivé kandidáty ke krátkému představení. Podle volebního řádu jsou to 3 minuty, ale předpokládám, že by neměl být problém, když tak s další představení. A poprosím jako první paní magistru Bémovou. Hezký den, spíš tady večer, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, jmenuji se Zuzana Bémová a v tuto chvíli jsem kandidátkou na neuvolněnou místo starostku z gescí sport, kultura a digitalizace. Tak, civilním zaměstnáním jsem středoškolská učitelka, v tuto chvíli učím necelou polovinu týdne, jsem ochotná se gesci věnovat i o víkendech, takže předpokládám, že bude v mých silách ji zvládat. Z naší koaliční smlouvy bych asi zmínila, nebo začnu u sportu, u sportovních dotací. My na městské části máme nastaveny dotace poměrně dobře, ale určitě je tam nějaký prostor pro zlepšení a pro revizi. Chtěli bychom, aby ty dotace byly co nejvíce spravedlivé. Velkou investiční akcí v oblasti sportu bude pravděpodobně Adrenalin Park, který jsme nejenom my, ale i hnutí pro Prahu 11 a Praha 11 sobě, nebo třeba i TOP 09 STAN měli v programu. A vzhledem k tomu, že minulé radě se podařilo získat pozemky u ulice Mírového hnutí, tak nám tím otevřeli cestu k tomu tento Adrenalin Park realizovat. Tak, v oblasti kultury bych ráda navázala na relativně dobrou práci Honzy Stárka. Samozřejmě zase můžeme se bavit o tom, že máme nějaký prostor ke zlepšení. Chtěli bychom se zaměřit hlavně na kulturu pro mladé. A v neposlední řadě bych byla ráda, aby se dokončila digitalizace sportovních i kulturních dotací, kterou v podstatě také TOP 09 započalo, po kterých tedy budu tuto gesci přebírat. Děkuji. Děkuji. Do diskuze prosím pan kolega Prokop. Ondřej Prokop, hnutí ANO. Já se chci ptát. Předpokládám, že máme možnost se ptát kandidátů. Všichni představit dobře, tak se omlouvám. Tak myslela jsem, že se bude diskutovat hned. Prosím tedy, aby se představil pan kolega Jaroš.
Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Jan Jaroš, bydlím v Praze 11 let a jsem kandidátem na místo starostu s gescí sociální věci a zdravotnictví. Co se týče těchto oblastí, tak víte sami, že ta situace pravděpodobně do budoucna bude vyžadovat ještě důkladnější zabezpečení těch potřeb lidí, kteří žijí na jižním městě, protože za prvé lidé samozřejmě stárnou a naše městská část má jeden z nejvyšších věkových průměrů v Praze a samozřejmě i vzhledem k okolnostem, které se na nás přihnaly v posledních letech, tak i včetně toho letošního, tak ta situace vyžaduje další kroky, které zabezpečí lepší péči o lidi nejenom od nás, ale třeba i z Ukrajiny, kteří tady v podstatě z donucení musí přebývat nějakou dobu. Takže mezi oblasti k řešení v té oblasti sociální i zdravotní patří nejenom to, co tady funguje delší dobu, to znamená domovy pro seniory nebo domovy s pečovatelskou službou, odlehčovací služba, terénní služba, tak to je jedna strana. A druhá oblast, která vyžaduje naší pozornost, je právě to, co je aktuální v posledním roce, tedy konkrétně třeba problém, kterému teď městská část čelí vzhledem k komunitnímu centru Rostily a obecně i vyšší nároky na sociální oblast a na zajištění sociální péče a zdravotní péče právě vzhledem k tomu, že tady žije momentálně mnohem víc lidí, o které je nutné se v tomto směru postarat. A myslím si, že ten počet těch lidí bude spíše růst v příští době. Takže předem děkuju za vám všem zastupitelkám a zastupitelům, za i úřednicím a dalším kolegům za spolupráci a za pomoc, které se doufám dočkám v tom, co bude třeba zajistit v příštích letech. Děkuju. Já děkuji a prosím paní magistru Hovorkovou. Tak ještě jednou dobrý večer, mám pocit, že jsme se dnes pozdravili už mockrát. Představím se znovu, jsem Ivana Hovorková a dnes se ucházím o vaše hlasy na post místostarostky z gescí životního prostředí. Já myslím, že nějak zevrubně se představovat nemusím, protože za ty 4 roky, které tady spolu s většinou z vás sedíme v zastupitelstvu, už mě znáte a víte, kterým tématům se věnuji. Čili třeba participativní rozpočet, jednací řád, nebo pomoc sociální potřebným, ať už materiální nebo potravinová, a nebo věci, které se týkají mého sídliště, na kterém žiji, a to už celých 36 let. Celý svůj profesní život se vlastně zabývám otázkou nebo problematikou informací a komunikací, jsem vystudovaným informačním specialistou. Zájmově se zabývám, neříkám, že celý život, ale už je to dokonce více jak 20 let, oblastí pedagogickou a životního prostředí. A mám takovou malou profesionální deformaci, která se projeví i v rámci mého případného fungování na radnici a v tom, že já vám teď neslíbím, čemu všemu se budu věnovat a hlavně čemu se budu věnovat první na radnici, pokud budu zvolena, protože si myslím, že v první řadě potřebuji data, abych věděla, co na radnici funguje výborně, co funguje dobře, co nefunguje tak dobře a mohlo by se zlepšit. A teprve potom budu moci vědět, do čeho se pustím jako první. A ta gesce životního prostředí je neuvěřitelně široká. Opravdu zahrnuje velké množství témat, na které jsem taky v rámci toho svého zastupitelování už nějakým způsobem často narazila, jako je soužití se zvířaty, jako je, já nevím, otázka zapojení veřejnosti, participativní setkání, jako je nějaká podpora biodiverzity, nebo
zkrášlování, bych to tak řekla, a úpravy veřejného prostoru. V tuhle chvíli můžu říct, že rozhodně chci navázat na to dobré, co v naší městské části v rámci životního prostředí funguje, takže rozhodně výsadba stromů, podpora té biodiverzity, nějaká adaptace na klimatickou změnu. Rozhodně vím, že máme mezery právě v tom zapojování veřejnosti do otázek i v gesti životního prostředí, tak tam vím, že bych to nějakým způsobem chtěla rozšířit. Ale všechny vlastně naše plány, ambice, projekty, které jsme v rámci koalice dohodli do obsahu koaliční smlouvy, si tam můžete přečíst. Takže kromě nějakého zlepšení úklidu, který víme, že nefunguje, myslím, otázka je, jestli je to vina úplně městské části magistrátu, nebo vlastně jakým způsobem to zlepšit, tak je to třeba ambiciózní taková myšlenka založení městského ekocentra, nebo teď mě z hlavy, pardon, my jsme nakonec, pardon, tu mateřské školy lesní, kterou jsme nakonec teda přiřadili pod školství, ale já doufám, že se případný tady pan kandidát na radního budoucí radní nebe zlobit, když mu s tím trochu budu pomáhat, protože to je také oblast, která mě zajímá. Myslím si, že částečně s tím životním prostředím souvisí. Oni s tím životním prostředím souvisí i další gestce, nejenom to školství, ale třeba i sociálno, v oblasti třeba té cirkulární ekonomiky, reuse center a podobně. V oblasti územního rozvoje, zase co se týče těch revitalizací vnitrobloků, takže já osobně se těším a doufám, že budu moct pracovat v rámci této gestce a že s přihledem k tomu, že se mi podařilo jako opozičnímu zastupiteli získat pro Jižní město nebo aspoň nějakým způsobem k tomu přispět dvourákosničkových hřišť, stejně tak dvou hřišť pro starší děti nebo zasnění pískovišť, takže v této roli na člena rady mi to půjde mnohem lépe a mnohem rychleji a že těch věcí, kterými budeme moci nějakým způsobem vylepšit Jižní město, bude ještě víc. Děkuji. Děkuji všem představeným kandidátům na místo starosty a otvírám prosím diskuzi a první pan kolega Šimon. Dobrý večer, mám dotaz na paní zastupitelku Zuzanu Bemu. První dotaz je, jakou má hrubou vizi změny přidělování dotací sportovním oddílům. Pochopil jsem, že máte pochybnosti o nastavení stávajících pravidel. Jestli můžu odpovědět asi hned. Já bych řekla, že naše dotace jsou jedny z nejlepších, ale jak víme v tom minulém období a vy jako člen sportovní komise, to budete vědět určitě ještě lépe. Měli jsme tady třeba problém s tím taekwondem, takže si myslím, že možná by se dali vymyslet nějaké jako mechanismy, jak předejít různým jako snahám ty dotace ovlivnit. Druhý dotaz, jestli můžu, jestli provozujete nějaký sport nebo kulturní činnost, herecký nebo zpěv a tak dále. Tak, já jsem vystudovaný výtvarník, respektive učitelka výtvarné výchovy pro základní, střední a základní umělecké školy. Sport v tuto chvíli provozuji spíš tak jako doma, posilování a tak. Bohužel od svých 16 let mám odoperovanou páteř, takže v tu dobu jsem musela s aktivním sportem skončit. Do té doby jsem tancovala dlouhou dobu. A třetí otázka je, zaslechl jsem, že budete preferovat kulturu pouze pro mladé, co kultura pro staré seniory. Určitě ne, tak to nebylo míněno, jenom prostě bychom rádi mimo jiné se zaměřili i na tu mladou generaci. Myslím si, že pro děti třeba KC Zahrada zvládá dělat poměrně dobré věci, jako nedávno dělali Kuk, což je opravdu jako promrňata. Zároveň na Tvrzi máme skvělý kulturní program, který je spíš zaměřen na starší generaci.
za mě trošku chybí něco mezi. Bylo by fajn mít ještě jedno kulturní centrum na Hájích. Dneska se to tady točilo, Galaxie, KD Opatov, pak je návrh kotelny. Je třeba prostě z těch návrhů vybrat ten nejlepší a ideálně to udělat tak, aby to bylo prostě multikulturní a aby si tam našla své ta generace někde mezi dětmi a seniory. Tak jo, super, díky moc. Děkuji za otázky. Děkuji za otázky a odpovědi, prosím, pan kolega Prokop. Tak děkuji, já na úvod chci říct, že mi to bude první příspěvek, že na té tabuli to špatně, přesně předtím o ten jeden zkrátili, tak to jenom pro začátek. A já těch dotazů teda mám více na všechny, tak já začnu asi taky teda paní kolegyní Bémovou, když už mluvila. A chtěl bych se zeptat právě, jestli by mohla trošku rozvést tu svoji úvahu nad tím kulturním domem na těch Hájích v okolí Jižního města 1, protože tady já vidím trošku rozpor v programech Hnutí pro Prahu 11, má v programu tu Galaxii, že bude usilovat o ní a tuto lokalitu chce tlačit. Piráti mají explicitně napsáno, že budou připravovat kotelnu Anežky Malé jako kulturní dům, tak jak to jakoby vidí ona jako gesční případná radní, to je jeden dotaz. Druhý dotaz můžu, je... Ondro, ano? Můžu poprosit pokládat to postupně, okay. Dobrý. Tak. My nakonec jsme v té koaliční smlouvě dospěli k nějakému konsenzu toho, že chceme prostě další kulturní centrum na Hájích. A samozřejmě otázkou za prvé financování a za druhé vůbec toho, jak je reálný, realizovatelný ten provoz, jak vůbec jsme schopni to kapacitně naplnit, která z těch variant nakonec bude tou, která vyhraje. Fajn, super, já fandím ve svým podstatě jakýkoliv variantě, když vznikne kulturní centrum na Jižním městě 1, takže fajn a doufám, že teda přivedete nebo přinesete nějaké návrhy řešení třeba během příštího půl roku, mě to jako stačí. Druhý dotaz, líbí se mi v programu Jižácký uličník, nějaký program kulturní u vás programu, tak jenom kdy můžeme zhruba očekávat, že tato aplikace bude v provozu? Přiznám se, že to takhle nedokážu říct. Tohle je nápad, který vychází od našeho Martina Petrtýla a určitě ve chvíli, kdy budeme mít zprovozněnou kulturní komisi, tak na tom začneme pracovat. Super, děkuju. A pak poslední dotaz. Já sám jsem byl 3 roky neuvolněným místostarostou a je to poměrně náročná věc a to jsem neměl zaměstnání, kde bych musel chodit od do, ale věnoval jsem se ve volném čase svému podnikání, které jsem mohl opravdu řešit třeba o víkendech. Mě zaujalo, jak jste tady říkala, že se tomu budete věnovat i o víkendech. Budete teda nutit chodit do práce i úředníky o víkendu, nebo jak se s nimi budete potkávat a jaká je vaše pracovní doba vlastně v tom zaměstnání, kde teďka jste a jaká bude pracovní doba na té radnici, to by mě docela zajímalo, děkuju. Tak, já pracuju v pondělí, v úterý a ve středu asi do 11.30. Nikoliv, nebylo to směrem k úředníkům, ale gesční radní, který má v gesci sport a kulturu, tak má mimo jiné spoustu schůzek se sportovci a byť to není úplně jako k věci, ale já vzhledem k tomu, že doma nemám žádné větší závazky, tak jsem ochotná naopak za těmi sportovci chodit o víkendech na jejich zápasy, na kulturní akce a setkávat se s nimi i mimo. Nejenom si je zvát k sobě do kanceláře. Dobře, děkuji, mi tak stačí asi od paní Bémové. Tak teďka bych se přesunul panu Jarošovi, jestli mohu pár otázek. A ona to tady už trošku nakousla, paní starostka Zdeníková, ale vy máte v programu, nebo Hnutí pro Prahu 11, vy ne, mělo, že zruší akciové společnosti. Vy jste tady mluvil ve svém projevu, že chcete hodně spolupracovat s Jihoměstskou sociální, tak co se stane, když provedete ty audity, jak o tom mluvila paní starostka, který vyjde, že máte zrušit Jihoměstskou sociální, tak co je nějaký plán B, pokud nebudete mít Jihoměstskou sociální, jak to budete řešit?
Takže co se týče jeho městské sociální, tak tam jde o to, že se zvažuje, že by se přešlo, co se týče řízení akciové společnosti na německý model. Pokud by na základě nějaké analýzy bychom dospěli k tomu, že budeme iniciovat přechod na jinou formu než na z akciové společnosti, tak samozřejmě to má své výhody a nevýhody, ale třeba aktuálně to nejde měnit, protože tam probíhá nějaké ještě soudní řízení nebo řízení kvůli jedné dotaci, kde je nějaké jednání ještě s VZP, takže tam to teď ještě nejde měnit. Já jsem už probíral nějaké věci s panem ředitelem Schneiderem a myslím si, že teď je situace taková, že jeho městská sociální má plno práce a pokud například dopadne ta situace kolem komunitního centra Rostyly, tak jak by nám to dávalo smysl a tak, jak o tom už jednala dosavadní rada, tak teď aktuálně ta úloha jeho městské sociální, jejíž činnost velmi oceňuju, tak je vlastně nezastupitelná. Super, děkuju. Takže mě se trošku ulevilo, že se nechystáte jeho městskou sociální zrušit. To byla ta moje otázka. To se rozhodně nechystá. Dobře, fajn, děkuju. Pak jsem se chtěl zeptat na dva konkrétní projekty, které jsou v nějaké fázi rozpracování. Jaký máte na ně názor, jestli je budete posouvat dál? Zejména jde o dostavbu Vejvanovského, které je vlastně připraveno k vypsání. V minulém volebním období se povedlo získat financování, dokonce i dotaci z MMR, kterou ještě podepisovala paní ministryně Maláčová přes mé mnohé urgence. Tak doufám, že ještě furt platí ta dotace, jestli jste připraveni tuto zakázku rozpohybovat, anebo jestli chcete být do koše, protože si myslím, že by to byla velká škoda. A pak to samé Janouchova, myslím si, že tam je připraveno vypsání, projektování, tak jestli budete pokračovat i za počatých projektech na rozšíření vlastně tady těch nutných služeb na Jižním městě, nebo jestli máte nějakou jinou představu. Tak co se týče Vejvanovského a Janouchovy, což je provázaná vlastně věc, protože aby vůbec šlo něco udělat, nějaká rekonstrukce Janouchovy, tak právě proto je potřeba ta kapacita samozřejmě, kterou poskytuje Domov pro seniory v Janouchově a ta odlehčovací služba tam, která tam je, tak to nelze jen tak nahradit, proto si uvědomuji tu souslednost časovou, která tam bude potřeba, to znamená, pokud na to seženeme další prostředky, které budou potřeba, protože ta dotace, což je samozřejmě skvělé, že se podařilo zařídit, ale pravděpodobně vzhledem k nákladům rostoucím nebude stačit, tak pokud se podaří zajistit dostatečné množství prostředků, tak má smysl pustit se do projektu Vejvanovského, a aby se umožnila následně i rekonstrukce Janouchovy. Dobře, děkuju moc, to rád slyším, že by se v tom mohlo pokračovat těch projektech, protože na nich bylo odpracováno ze všech možných odborů na úřadě opravdu mnoho a myslím si, že třeba toho Ivanovského je kousek předtím to konečně zrealizovat, což by bylo skvělý. Já vás nechci drápit moc díl, takže dvě otázky tady přeskočím, jenom ještě jedna věc, já se omlouvám, asi možná nebudete úplně znalec, protože je to z programu Hnutí pro Prahu 11, což ale beru jako vůdčí osobnost v té koalici, je tam půjčovna zdravotních pomůcek, která se mi jako velmi líbí, tak jestli o tom něco víte a kdy můžeme očekávat, že by třeba se toho mohli občané dočkat? Tak co se týče půjčovny zdravotních pomůcek, tak tam budeme moci čerpat ze zkušeností z Prahy 7, kde ta půjčovna zdravotních pomůcek funguje, nevím jak dlouho, ale nějakou dobu už tam funguje. Já jsem hodně věcí probíral s tamním radním pro sociální oblast Jakobem Hurlem, a který tu gesci má už delší dobu na starosti, nevím, jestli přesně už od roku 2014, a on mi o tom to říkal, že jim tedy na startování tohoto projektu nebo této služby, tak tomu jim pomohla nějaká dotace, nevím teďka, kdo ji poskytl. Ale že ten provoz je celkem bezproblémový, lidé to velmi oceňují, ale to nastartování chtělo nějakou vstupní investici
nebylo to úplně nejsnadnější, ale rádi bychom se touto cestou vydali, pokud právě na to seženeme prostředky a budeme čerpat ze zkušeností z Prahy 7. Fajn, na to se těším, tohle zrovna vím, že na Praze 7 funguje perfektně, takže to tohle rád slyším. Děkuju. Paní Hovorko, já se ptát nebudu, protože jak jí znám, tak ona je dokonalá, co se týká životního prostředí, čeká nás ráj na zemi. Děkuju. Milé, děkuji. Prosím, pan předseda Horák. Horák, klub ANO. Já bych začal podle abecedy Zuzanou Bémovou a zeptal bych se na to, jaké budou její první kroky vůči kulturnímu jižnímu městu. Ve smyslu hospodaření a vůbec jako fungování společnosti, protože mám nějaké informace o tom, že by tam snad mělo docházet k výměně managementu a tak dále, tak aby ta společnost nadále fungovala. Tak, ke mně se nějaká taková kuloární informace také dostala, že snad se zvažuje o nějaké výměně, teda o odchodu. Já jsem za paní ředitelkou se byla podívat v pátek, dohodli jsme se na tom, že v případě, že bude chtít ona sama ukončit to svoje působení, takže určitě my jako Piráti budeme chtít otevřené transparentní výběrové řízení. Na rovinu říkám tam do kamery, že nikoho vybraného na její pozici nemáme. Jo, protože ona se mě přesně na toto ptala. Takže veřejné výběrové řízení a já bych určitě chtěla, aby se navázalo na to, jak kulturní jižní město funguje a aby ten přechod, pokud ona se teda rozhodne skončit, byl plynulý. Ano, děkuju. A druhá otázka je úplně jednoduchá, jenom bych si chtěl potvrdit, jestli jsem to dobře pochopil, že si budeš nechávat teda poloviční úvazek ve škole v tuhle chvíli. V tuto chvíli ano, protože si myslím, že není fér odejít měsíc před pololetním vysvědčením. Samozřejmě záleží na tom, jak dalece budu schopná to zvládat. Podle toho bych se s panem ředitelem domluvila na dalším postupu. Děkuju. Tak to je vůči Zuzaně všechno. Pak bych požádal paní magistru Hovorkovou, jestli jí můžu položit dva dotazy. Za první bych se chtěl zeptat, ve vašem civilním zaměstnání, čemu jste se věnovala a jaký tam byl přesah vlastně na životní prostředí, to by mě zajímalo. Tak jak už jsem hovořila, v rámci civilního zaměstnání jsem se věnovala problematice informací a komunikace, čili jsem pracovala naposledy jako knihovnice a předtím jsem pracovala v redakci novin. Co se týče toho přesahu, tak v profesním životě není, ale ono to bude znít hloupě, ale já jsem vedla roky skautský oddíl a jedna z těch stěžejních činností je i otázka ochrany životního prostředí, takže tam je přesah. A více se tomu životnímu prostředí ovšem věnuji v současnosti. Přes 5 let vedu komunitní zahradu v KC Zahrada. Spolupracuji tam s řadou občanů na různých realizovaných i dnes už participativních návrzích. Sama jsem si vyzkoušela, jak je to veselé mít na jižním městě před zahrádku a nechat si ji tam neustále ničit. Vytvořila jsem nějaké jako menší projekty na kultivaci veřejného prostoru a tak dál. Jako nejsem vystudovaný ekolog, nejsem botanik, nejsem nic takového, ale myslím, že tady i nedávno zaznělo, že funkce radního je především funkce manažerská a ty odborné znalosti zajišťuje odbor, tak já věřím, že co se týče třeba konkrétních druhů stromů a podobné věci, tak to se mi poradí i bez nějaké mé profesní zkušenosti. Dobře, děkuju. A teď jenom tak na odlehčení. Chci se zeptat, jestli plánujete, že až budete sedět případně na MPRu, jestli povedete zastupitelstva i vy. Až budete sedět nahoře na MPRu, jestli povedete zastupitelstva i vy z pozice řídící schůze. Tak já si to určitě ráda nikdy vyzkouším. Děkuju. Děkuji za otázky, odpovědi. Prosím, pan Sadeke. Já děkuji, paní starostko.
Já bych se nejdřív zeptal paní Bemové, já jsem trošku na rozpacích to tady asi... Já se jenom omlouvám, mohli byste prosím mluvit hodně nahlas, on tady strašně špatně slyšet. Ano, omlouvám se já, promiňte. Já musím říct, že jsem trošku na rozpacích z toho, co tady už 2 hodiny slyším, protože zatímco v dobách, kdy představitelé dnešní koalice byli v opozici, tak jsme byli vystaveni obrovské kritice, co všechno neděláme, oni udělají. Já tady už 2 hodiny poslouchám, pokusíme se snad, možná a tak dál, a když začneme zkoumat, jestli teda skutečně to máte promyšleno, jak to uděláte, tak ten pocit z toho nemám. Takže já se zeptám konkrétně, očekám, že znáte situaci, víte, jaké nejbližší opravy je nutné udělat v KC Zahrada? Okna. A teď se zeptám na B, kde na ně vemete? No, to bude oříšek. Toho, co byste to nechali? No, tak to, no, my jsme to převzali úplně stejně prázdný. Ale jako to je přesně ten problém, s kterým já si sleduju to, co tady říkáte, protože prostě, když mi řeknete ano, okna, vím o tom, gratuluji, ale nevím, kde na to vemu, no tak to bych očekával, že s tím do té funkce jdete. Jo, že víte, kde na to vemete. A pak bych se zeptal paní místostarostky, nebo kandidátky na místostarostku, Horkové, jestli můžu, vy jste před chvílí řekla, že chápete funkci místostarosti jako především funkci manažerskou, jestli... Nikoliv, to tady zaznělo od pana ještě stáradního Lepše. Aha, tak to se vám omlouvám, protože já se přiznám, já si to teda myslím taky, že to je hodně funkce manažerská na to, kde co posekat a tak dále, můžete mít samozřejmě botaniky a další. Ale pochopil jsem, že jste řekla, že jste vystudovaná knihovnice? Nikoliv, informační specialistka. Tak chci se ptat, jaká je vaše manažerská praxe nebo případně manažerské vzdělání? Ano, manažerské vzdělání pochází právě z té vysoké školy, protože to nebyla příprava na to, že budeme sedět u výpůjčních pultů a pípat knížky. A celé mé studium, včetně praxe, pak souviselo s přípravou na vedení knihoven. Já teda uznávám, že vést knihovnu třeba z 80 tisíc svazky a městskou část 80 tisíc obyvatel je rozdíl, ale tak věříme, že některé ty manažerské věci a postupy se dají aplikovat. No, já bych jenom drobně glosoval, že nejde ani tak o počet výtisku, jako počet zaměstnanců v té knihovně. A pokud je o pana kolegu Jaroše, tam já oceňuji jednu věc. To je totiž to, co bych očekával od každého, kdo do takové funkce jde, že se dojde zeptat na někam, kde o tom někdo něco ví. A jak jsem pochopil, vy jste vše konzultoval s příslušným dětším radním, nevím, jestli je to místostarosta na Praze 7. To je jedna věc. A druhá věc je, že už jsem více věcí konzultoval s panem dosavadním radním Jiravou. Přiznám se, že ještě ne s panem radním Křiváčkem. To jsem ještě neměl tu příležitost, nebo nezašel jsem za ním ještě. Probíral jsem nějaké věci s panem ředitelem Schneiderem a samozřejmě na řadě odbor sociálních věcí. Jo, to mi stačí. Děkuji. Děkuji, prosím, paní kolegyně Svitáková má slovo. Tak, Svitáková, hnutí ANO. Já mám, jenom bych primárně chtěla poděkovat magistru Starkovi za odvedenou práci v oblasti sportu a kultury. A dále moje otázka bude směřovat na paní magistru Bémovou. Chtěla bych se zeptat na nějakou její historii v oblasti sportu, případně jeho řízení a proč si myslí, že právě ona je osoba kompetentní pro postradní pro sport, kde je nezbytná orientace ve sportovním prostředí, protože sport nejsou jenom dotace. Děkuji. Děkuju, to já souhlasím. Ano, ta moje historie sportovní skončila před mnoha lety, myslím tím jako sama praktikující sportovkyně. Každopádně já bych si dovolila tedy říct, že jako učitelka s 8letou praxí si, teď to možná bude znít hloupě, troufnu. Na druhou stranu v podstatě souhlasím s tím, co tady říkala Ivana, je velmi důležité spolupracovat s tím odborem a z mého pohledu, vzhledem k tomu, že ten sport se sestává
z velké části ze subjektů, které nejsou přímo na té městské části, nebo jsou závislé finančně, ale nejsou tou městskou částí řízeny, tak je potřeba opravdu jako za těmi sportovci chodit, mluvit s nimi o tom, co a jak je trápí a poslouchat je. Děkuji. Paní Světáková má ještě dotaz? Ne? Ne, děkuji. Děkuji. Prosím, paní kolegyně zastupitelka Dolanská. Tereza Dolanská, TOP 09 STAN. Já bych se chtěla zeptat nejprve paní Hovorkové, a to na vnitroblok Blankyt, zda bude chtít realizovat tu rekonstrukci podle projektu, který připravil pan místostarosta Lepš na základě participace s občany? No, mně osobně se ta revitalizace, která byla takto připravena, líbí. Ovšem, myslím si, že hlavní roli by v tom měli být i občané. Jak už jsem říkala, já si myslím, že ta participace úplně jako nefunguje dobře, jak by mohla. Takže pokud se na setkání sedí 20 lidí a v okolí bydlí třeba 1000, tak nevím, jestli ty data, která se získají v rámci těch setkání, jsou úplně relevantní. Takže za mě je to otázka k řešení. Mně se to líbí, ale pokud občané budou chtít třeba náměstí jenom opravit, tak to asi budeme muset nějakým způsobem řešit jinak. Děkuji a ještě bych se zeptala pana Jaroše, zda bude podporovat vznik dětské pohotovosti? Co se týče dětské pohotovosti, tak tam vlastně ta situace s celkově s pohotovostí bude hodně odviset od toho, kolik na to budeme mít prostředků a co řekne analýza toho vlastně vůbec toho vytížení té dospělé pohotovosti. Samozřejmě tam je naší prioritou, my máme v programu zachování pohotovosti na Šustovce. Uvědomujeme si, že je tam velmi, velmi důležitá i role lékárny a co se týče vůbec toho, jaký bude rozsah té pohotovosti dospělé a jestli se podaří zajistit dostatek prostředků na dětskou pohotovost, tak to teprve se uvidí podle toho, kolik budeme mít na to prostředků. Děkuji a poslední dotaz zase na pana Jaroše. Asi všichni vnímáme velké vytížení lékařských ordinací na Jižním městě, proto by mě zajímalo, zda budete, nebo případně jak budete podporovat vznik dalších lékařských ordinací. Tak co se týče, já si uvědomu, jinak bych ještě okomentoval, nezlobte se, reakci pana Prokopa, že si nedělám legraci, že prostě si myslím, že velmi důležité opravdu bude a zodpovědné to, kolik na to budeme mít prostředků, že říct tady, že dětská pohotovost bude třeba do půl roku nebo do roka, tak prostě dokud nebudeme vědět, kolik na to budeme mít peněz, tak si myslím, že je nezodpovědné tady říkat nějaké termíny, kdy bude nebo zda bude a v jakém rozsahu. Pardon, vrátím se k vašemu dotazu, paní Dolanská. Já z toho co vnímám sám jako otec čtyř dětí a z toho, co vím třeba od dalších lékařů, nejenom těch dětských, tak ta vytíženost v poslední době je velmi zrostla, nejenom samozřejmě kvůli covidu, ale navázala na to právě i ta vysoká vytíženost kvůli válce, kterou Rusko rozpoutalo na Ukrajině. To znamená tam, děkuju, je to příjemnější, takhle děkuju. Tak tam samozřejmě jedna otázka je, jestli se nám podaří zajistit někde nějaké další prostory pro další ordinace, což když si uvědomíme třeba, když vezmeme zrovna konkrétně projekt polifunkčního domu Opatov nebo Sky Opatov, chcete-li, tak tam třeba
probíhala, pokud vím, aktivita ze strany investora, který oslovoval ordinace nebo provozovatele vedle stojící poliklinika Opatovská s tím, že zjišťovali, pokud vím, jejich zájem o to, jestli by tam otevřeli nějaké další ordinace. A pokud vím, tak pokud nemám špatné informace, tak tam se to třeba nesetkalo s nějakou jako kladnou odezvou. Něco jiného je to, aby ordinace byly dostupnější tam, kde chybí, jednak co se týče místa a jednak co se týče vůbec těch oborů, protože samozřejmě celorepublikově víme, jako kde, v kterých oblastech je největší problém, ať už jde třeba o zubaře. Prostě toto se budeme snažit podporovat, ale jedna věc je aktivně podporovat, co se týče poskytnutí nějakých prostor, které má městská část, které by městská část mohla poskytnout, a druhá věc je zlepšení podmínek, vůbec přilákání těch lékařů, což samozřejmě všichni víte, že jich je málo a že ještě na tom nejsme rozhodně my tak v Praze tak špatně jako v některých třeba menších městech, kde prostě když skončí třeba pediatr, tak prostě nemají někoho jiného. Děkuji. Děkuji, prosím pan kolega zastupitel Šimon. Šimon, hnutí ANO. Dva dotazy na paní zastupitelku Ivanu Hovorkovou. Řekl bych, že to patří do životního prostředí. Zda uvažujete o větší finanční podpoře SVJ a bytových družstev při údržbě předzahrádek, kdy často ty pozemky nepatří jim, případně něco o takovéto podpoře tady nám říct? No, mně by se to hrozně moc líbilo osobně. Já mám tu zkušenost, jak to funguje, když má pozemek kolem domu ve správu magistrát, jak městská část a jak když ho má pronajaté SVčko nebo bytové družstvo. A myslím si, že by ta cesta, kdyby teda ty SVčka nebo bytová družstva dostaly ty pozemky do užití, tak by byl jako výborný. Já bych to ráda bych podpořila i třeba formou právě, jak už je teď nastavené té granty, možnost využití na vybudování a zkultivování předzahrádek, tak to by se mi moc líbilo. Otázka je, jestli ze strany těch SVJček a bytových družstev bude zájem, já se obávám, že ne. A druhý dotaz, zda plánujete províc revitalizaci náměstí Blankit? Na to se mě už ptala paní Dolanská, já si myslím, že revitalizaci provedeme určitě, ale teď je otázka, v jaké podobě. Do konce vašeho volebního období, nebo do konce tohohle období volebního, případně do té doby, když budete v radě. Já doufám, že za 4 roky stihneme. Děkuju moc. Děkuji, prosím, paní zastupitelka Soukupová. Radka Soukupová, TOP 09 Starostové a nezávislí. Já mám dotaz na magistru Bémovou. Paní starostka tady zmiňovala problémy s FCTHJ. Mohla byste to nějak zkonkretizovat, jako v čem vidíte tamto řešení odlišné od té stávající situace? Tak, ta stávající situace, v podstatě to, co dojednal Honza Stárek, musím říct, že se mu podařilo dojednat velmi dobře. Tuším, že je to pronajaté snad za korunu, že je to taková jako velmi symbolická částka. Samozřejmě i u hájeckého hřiště a i u toho hřiště na Chodově by bylo ideální, pokud by se ty pozemky vrátily městské části nebo městu, což za mě je asi realizovatelné pouze nějakou směnou. Ale to je opravdu jako otázka jednání. Za mě to, co Honza dojednal, nebo pan radní Stárek to, co dojednal, tak je jako velmi, velmi dobrá smlouva. No, já jsem se ještě chtěla zeptat na situaci, kdy
organizace, a teď si nejsem přesně jistá, ten nejpřesný název, jestli je to FCTJH, dluží městské části poměrně značné prostředky a probíhala různá jednání, protože soudem bylo určeno, jaké velké částky má vlastně hradit městské části, tak jestli tam vidíte nějakou jako variantu řešení, nebo jak byste si to představovala? To bude všechno otázkou jednání. Jo, představovala, no samozřejmě, pokud někdo dluží městské části peníze, tak by bylo ideální, aby je městské části zaplatil. Jo, tak jenom jestli víte o tom, v jaké výši ten dluh je, nebo jak je to jako rozjednané? Přiznám se, že nevím. Já byť jsem s Honzou Stárkem v nějakém kontaktu, tak jsem za ním chtěla zajít ještě minulý týden a znova probrat některé další věci. A bohužel jsme to nestihli. Takže já určitě vyvinu maximální úsilí, abychom se velmi brzo potkali a tyhle věci si znova předali. Ale už jsme tedy schůzku takovouhle měli. Děkuji. Další otázky dvě mám na pana Jaroše. Já velmi oceňuji, že jste se hodně připravil na tu svoji roli a konzultoval jste pravděpodobně s většinou možných aktérů, kteří vám mohli pomoci. Nicméně vy určitě víte, že Rada městské části schválila koncepci rozvoje sociálních a návazných služeb a chtěla jsem se zeptat, jak byste si představoval tu její implementaci, nebo jestli máte pocit, že je potřeba ji nějakým způsobem aktualizovat. To je první otázka, a pak se tam ještě na druhou. Já předpokládám, že pokud si vzpomenu na datum, tak nebo bylo to na posledním zastupitelstvu před volbami, kdy se hlasovalo o koncepci. Tam bylo řečeno, tam byla vysvětlena vlastně výhrada k tomu, bylo odůvodněno to, proč vlastně nepřišly hlasy od tehdejší opozice tím, že přišlo fér, aby se k té koncepci vyjádřila nová reprezentace, ať už by to byla nová koalice, ať už to bude kterákoliv. Takhle zněly ty argumenty před volbami a předpokládám, že se na té koncepci nebude výrazně nic měnit a že ji navrhneme na zastupitelstvu ke schválení. Děkuji. A moje druhá otázka se týká integračního centra na Rostylech. Taky paní starostka to myslím zmiňovala, nebo někdo to tady dnes zmiňoval. Tak jestli byste mohl říct, jak tam si představujete vlastně možné řešení? Tak to řešení bude záviset na tom, co se podaří vyjednat. Já nechci prozrazovat nic, co by eventuálně ohrozilo vyjednávání. Probíral jsem to s panem dosavadním starostou, nebo bývalým starostou Jirkou Dohnalem. Ta situace je velmi složitá. Samozřejmě naší prioritou je, aby nepokračovalo to, že ti lidé, kteří tam pracují, říkám, nechci nic prozrazovat, co by mohlo něco ohrozit, ale ta situace tam je nepříjemná pro ty lidi, kteří tam pracují, a pro těch 12 lidí, kteří se tam starí o těch asi 40 dětí. A pokud se nepodaří nic vyjednat s tím pánem, který tam kolem toho figuruje, nebudu ani jmenovat, tak pravděpodobně to ohrozí ten plán, který tady je se zapojením jeho městské sociální, což by samozřejmě bylo ideální řešení. A samozřejmě předpokládáme, říkal mi to pan Schneider, že samozřejmě se snaží vyjednat nějaké financování, pokud právě dostane jeho městská sociální tu možnost tu situaci tam převzít a vyřešit. Ale jak říkám, závisí to hodně na tom současném provozovateli, co se podaří s tím udělat. Děkuji za dotaz. To děkuji a pak mám dva dotazy na paní Hovorkovou. První dotaz se týká podpory diverzity. Vy jste to zmiňovala ve svém představení. Mohla byste trochu upřesnit, co jste měla na mysli? No, to je jednoduchý v uvozovkách problém s obtížným řešením.
Pan Lepš započal už nějakým způsobem první kroky k té podpoře biodiverzity i v městském prostředí v podobě zakládání květinových luk. Já si osobně myslím, že ta cesta, kterou se vydal, není úplně dobrá. Myslím si, že existují lepší cesty, jak z hlediska údržby, tak z hlediska estetiky, například v podobě záhonu trvalkových. Zároveň je to také otázka neúplně vhodné instalace hmyzích domečků a tak dále. Jsou takové drobnosti. Nejlepší by samozřejmě ovšem bylo zachovat co nejvíce stávajících zelených ploch, nějakým způsobem přizpůsobit tu seč, ne na 3 cm, ale na 10 cm minimálně, aby nešlo k vyholování trávníků a ten hmyz vůbec měl kde přežívat a tak dál. Já si jako myslím, že ten směr městská část už započala, ale že je potřeba to nějakým způsobem víc dotáhnout do konce. A ideální by samozřejmě bylo, a to jsou vždycky jako moje představy, které jsou nějakým způsobem spojené s tou mojí pedagogickou činností, zapojit do těchto věcí děti, protože nějakým způsobem si myslím, že funguje, když se o tyhle věci starají děti, protože ty informace přenáší dál rodičům, nějakým způsobem si navyknou tyhle věci řešit, a brát na ně ohled a pak už třeba jako nehrozí, že by jim přišlo normální, že louka v červnu se poseká, protože prostě se v ní ztrácejí pejsci. A děkuji za odpověď a můj druhý dotaz se týká střediska zeleně. To také zmiňovala paní starostka, že je to nějaká neúplně optimální podoba fungování střediska zeleně, tak jestli tam byste to mohla ještě zkonkretizovat, co by to tedy znamenalo? Já si myslím, že ten obchodní model střediska zeleně není dobrý. Já si myslím, že středisko zeleně by skutečně mělo fungovat jako servisní organizace. To znamená, že by sekalo ne, protože jsme objednali a nějakým způsobem je teda čas, ale protože je to potřeba. A to si myslím, že v tomto modelu nefunguje dobře. Já si myslím, že to středisko zeleně by skutečně mělo být reagovat nikoliv na objednávky, ale na tu aktuální situaci. Rozumím tomu dobře, že by to byl úplně jiný právní režim, protože vy spíš mluvíte jako kdyby o odboru městské části, než o odboru jeho městské majetkové. Já si myslím, že by to bylo ideální. Otázka je, jestli to nějakým způsobem bude hlavně z hlediska financí realizovat a zařídit. Ono se to bohužel všechno vždycky točí kolem financí. Ano, to my jsme si toho vědomi. Tak děkuji za odpověď. Děkuji, prosím, pan kolega Novák. Tak, mě zaujalo, jak paní Bémová říkala, že by chtěla kulturu koncipovat více multikulturně, tak bych chtěl v této souvislosti paní Bémovou poprosit, jestli mohla nějak blíž naznačit, jak by, co by konkrétně tady v kultuře na Jižním městě chtěla změnit právě s ohledem na multikulturalismus. Děkuji. Opatrně. Tam se. Otevřená otázka, otevřená odpověď. Ta odpověď samozřejmě šla k tomu, že my jsme ve volebním programu měli to, že samozřejmě podporujeme různé jako spolky a dotace se zaměřením na generaci pod 30. Jo, takže, když to tak řeknu, my tady některé takové podobné akce máme, jako je freestyle, jako je podpora Adrenalin Parku, ty pořádají vlastně každoročně akci, pořádá se tady rodinná výzva, tak jako rozšířit prostě tu nabídku, ideálně asi ve spolupráci s INKOU a s Proximou Sociale, kteří tady působí. Děkuji, prosím, pan Sedeke. Já děkuji. Já mám ještě jeden dotaz. Rada je tak trošku i o spolupráci těch 9 lidí, kteří tam sedí. Je to trošku lidské chemie mezi těma lidma, aby se spolu byli schopni dohodnout na něčem, konec konců hlasujete většinově. Já bych se chtěl zeptat, celé 4 roky jsme slýchali ze strany mimo jiné paní Hovorkové velmi zdrcující kritiku směrem k panu Kocourkovi a směrem k panu Dohnalovi.
dokonce i dnes jsme z úst jejího kolegy slyšeli něco o tom, že pan Kocourek škodí Praze 11, výpady směrem panu Dohnalovi o tom, že to je nejhorší starosta, který kdy zde byl a tak dál a tak dál, asi netřeba opakovat. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli se domníváte, že ta kritika nebyla na místě, že to tak není a že jste se mýlili a že pan Kos se dneska mýlil, anebo jestli na té kritice vůči těmto dvěma, s kterými máte pak zase sedět v radě, trváte a souhlasíte s tím, že pan Kocourek škodí Jižnímu městu a pan Dohnal byl historicky nejhorší starosta, který tady kdy byl. Děkuju. No tak já si přiznám, neuvědomuji, že bych zrovna tyto konkrétní výroky použila já. Pokud jsem měla nějakou kritiku a vy nazýváte zdrcující, tak věřte, že to zdrcující kritika nebyla, to umím asi lepší. Ale každopádně já nebudu mluvit za své kolegy, to si prosím nějakým způsobem asi obraťte s tím dotazem na ně. Já fakt za ně nebudu mluvit, já mám svůj názor a velice často ho říkám u nás v klubu, i když třeba se nesetkává úplně s kladnou odezvou. Dobře, já teda upřesním svůj dotaz. Když říkáte, že to nebyla vaše kritika, tak se zeptám, jestli si domníváte, že tato kritika z úst vašich kolegů, zejména pana Kose, směrem k těmto dvěma, nebyla správná, nebyla na místě, anebo jestli s ní naopak zásadně souhlasíte a myslíte si, že to takhle bylo dobře? To je zajímavě položená otázka. A já si myslím, že věcná kritika je vždycky na místě, ale jak moc ta kritika byla nebo nebyla oprávněná, si myslím, že se dozvíme nikoli z opozičních, ale z těch koaličních míst. Takže abych si to shrnul, to, že vaši kolegové ji pronášeli z koaličních míst, vlastně znamená, že ani nemohli vědět, jestli ta kritika byla na místě, jak jste teď řekla, protože neseděli v těch koaličních těch. Budu-li citovat to, co jste teď před chvílí řekla. Já jsem říkala, že jak moc, nikoliv, že nebyla, ale jak moc, do jaké míry, jestli to bylo ještě horší, nebo jestli to nebylo tak hrozné, ale přiznejme si, že jsme měli i já výhrady vůči spoustě věcí, které si myslím, že nezmiznou mávnutím kouzelného proutku. Na druhou stranu, my jsme se letos v rámci těch koaličních vyjednávání dohodli, myslím, velice dobře, velice v klidu a ta shoda se nám nehledala tak těžko, jak by se vám asi líbilo. Ne, líbilo, tak já jsem slýchával na adresu pana Dohnala něco o lobotomii mozku a podobné věci, tak já jako si sám za sebe umím těžko představit, že bych si pak s někým takhle sednul z jeden stůl a vedl s ním nějakou, ať už je to společnost, rada a tak dále. Přeci jenom můžu někoho kritizovat, ale asi by se mi těžce spolupracovalo s někým, o kom jsem pár minut předtím, než ho, nebo pár hodin předtím, než ho mám volit, prohlásil, že škodí té firmě, v tomto případě té městské části, pro kterou já ho teď budu nominovat, aby tam byl. Takže mě zajímá, jak to v té radě bude fungovat, jo? Protože dneska, když jsem tady viděl to, co se dělo tady, tak mě fakt zajímá, jestli tedy to bylo divadlo, jestli ve skutečnosti jste v pohodě a tady jenom nějakou kritiku předstíráte pro voliče, anebo jestli ji fakt myslíte vážně. To je celý jednoduchý. Já to osobně myslím určitě vážně a věřím, že v radě nám to bude fungovat velice dobře. A to mám po dnešku, držím palce. Děkuji, prosím, pan Prokop, ale má třetí příspěvek. Nemám, já jsem jenom jeden. Já jsem tam předtím skočil, než se představili ty ostatní, takže mám teďka druhý. A já budu rychlej. Já mám druhý, pardon. Jo, děkuju. Já budu fakt rychlej. Já mám jenom na pana Jaroše, protože dvě dámy já poměrně dobře znám a tam já si počkám fakt na výsledky práce. Určitě nepodpořím, to říkám tady otevřeně. Ale u pana Jaroše já jsem přemýšlel a i s kolegy v klubu jsme se bavili, že pan Jaroš, ačkoliv je z Praha sobě z Vídně do Zimetru, tak já věřím, že ho s tím mají společného. Přemýšleli jsme, že bychom ho podpořili, protože si myslím, že je to pracovitý člověk a i teďka předvedl, že aspoň se o té funkci něco zjistil, komunikoval s panem Schneiderem, já to oceňuju, jako opravdu bez ironie. Ale trošku jste mě zaskočil a musím říct, až jako zklamal tím, co jste říkal o té lékařské pohotovosti, jo? Protože to je něco, co je pro nás jako hnutí ANO naprosto zásadní a s nějakými jakoby proklamacemi, že když budete analyzovat, uvidíte, kolik budete mít peněz a podobně, to mi jako to se mi opravdu jako hrubě nelíbí. Já bych chtěl vás slyšet, jestli opravdu tu lékařskou pohotovost zajistíte a pokud vám budou chybět finance, tak třeba i na úkor něčeho jiného. Já jsem tady dopoledne říkal ohledně uvolněných funkcí, že jeden uvolněný radní jsou zhruba 2 miliony ročně, pokud byste škrtli dva
uvolněné radní, tak rovnou máte na tu dětskou pohotovost. Jo? 4 miliony si myslím, že jsou zhruba adekvátní na to rozšíření, na to dětské oddělení. Takže já si myslím, že ty úspory prostě se najít jako dají. A já bych tady chtěl od vás ještě závazek, že opravdu uděláte všechno pro to, aby ta lékařská pohotovost byla prodloužena pro ty dospělé od roku 24 a že rozšíříte i o to dětské oddělení. To je pro mě zásadní, jestli mám vás podpořit do rady nebo ne. Děkuju. Pane Prokope, já bych zase od vás chtěl slyšet, abyste nelhal o dozimetru třeba. Vrátím se k tomu, nebo teď budu pokračovat tím, co, na co jste se ptal. Ta problematika lékařské pohotovosti, nebo pohotovosti, která je teď v tom režimu pro dospělé, tak byla to jedna z věcí, na nichž jsme museli najít nějakou shodu v rámci koalice. Takže my třeba máme jako prioritu zachování lékařské pohotovosti a HPP, pokud se nepletu, tam hodně dbá na rozšíření o dětskou pohotovost a Piráti zase kladou důraz na to, aby ten provoz dával smysl. To znamená, pokud se podíváte, nebo pokud se kdokoliv z vás podívá na vytíženost té pohotovosti, tak musí to prostě dávat smysl. Jako za sebe říkám, jako za Prahu 11 sobě, zachování pohotovosti je naší prioritou, ale musíme respektovat i priority našich koaličních partnerů. Děkuji. Prosím, pan kolega Jerava, připraví se pan Vašíček. Já děkuji panu Jarošovi, protože opravdu je vidět, že se připravoval a jsem rád, že po mě nastoupí. A jenom bych chtěl panu Prokopovi říct, že dětská pohotovost není zdaleka jenom o místě a o financích. Je především o tom, že nejsou dětští lékaři. Ta snaha už tady byla, ale sehnat, řekněme, pět, šest dětských lékařů, kteří se budou střídat na pohotovosti, je v podstatě věc v současné době nemožná. Dětští lékaři chybí, pediatři nejsou. No, děkuji, nezaznamenal jsem dotaz, neměl být? Dobře, děkuji. Chcem jenom poznámku k té dětské pohotovosti. Dobře, prosím, pan Vašíček. Dobrý den, hezký večer občanům a zastupitelům Prahy 11. Robert Vašíček, občan Prahy 11 a lídr volebního sdružení My, co tu žijeme. Já bych měl otázku na každého ze tří nominovaných místostarostů. Začnu paní Hovorková, to je téma mě nejbližší, protože má na starosti životní prostředí. A paní Hovorková v podstatě zná tu moji aktivitu, ví, že jsem prosazoval zásadně výsadbu stromů, podařilo se vysadit 600 stromů tady vlastně za místo starostování pana Lepše. Potom byl obrovský problém ty stromy dál umístit, takže kolikrát, když jsem prostě byl za panem Lepšem, tak on mi říkal, tak mi ukažte, kam je dáte. A byl obrovský problém prostě ty stromy umístit. Tak se chci zeptat, jestli budete pokračovat v tom tempu. Já bych připomněl trošku takovou jako noticku, že v době, kdy byla vlastně paní Zdeňková radní pro životní prostředí, tak si vysadili asi 3 nebo 13 stromů, a tím nekřivdím. A za pana Lepše to bylo 600, říkám to dobře. 600 stromů zhruba. Tak se chci zeptat, jakou máte metu připravenou vy, kolik nás čeká stromků a kam je chcete sázet? Děkuji. Tak sázet je chci určitě do hlíny, ale sám říkáte, že ty místa nejsou. Takže já vám nemůžu slíbit, že jich vysadím 600 nebo 6000, protože to nezávisí na mě. Pro mě je prioritou ochrana stávající zeleně a ta výsadba je ne druhotná, ale bez toho, abychom zachovali tu zeleň, kterou už máme, tak tady můžeme sázet klidně 600 stromečků za 4 roky, ale nebude to mít ten správný efekt. Nepřispěje to tolik k ochraně životního prostředí nebo nějaké udržení kvality, jako zachování té současné zeleně. Děkuji za odpověď. Možná ještě bych poprosil, jestli máte vytipovaná nějaké lokality, na které lze další výsadbu stromů sázet. Jestli znáte nějaké další lokality, jestli o nich víte.
novým. Můžete nějak jmenovat? No, můžu, dokonce vám je i jmenuju. Ano. Ku příkladu tady byl, je to už více let, 80, projekt vytvoření arboreta na kopci, který je nazýván vrchem Chodova. Tak tam si myslím, že by teda ta výsadba stromů měla být v tuto chvíli možná, ovšem otázka je, jestli se v rámci nějaké revitalizace prostoru nerozhodne rada pro nějaké jiné řešení, jak s tímto prostorem naložit, než z něj vytvořit kopec osázený stromy. Děkuju. Já bych, jsem spokojen s odpovědí, já bych poprosil druhou radní, chystanou radní paní Knémovou. Mám otázku, která se týká její minulosti, protože respektive současnosti byla předsedkyní výboru pro otevřenou radnici a digitalizaci, zkrátka VORAD. Tak se chce ptat, jakým způsobem chce otevřít radnici, aby byla víc friendly, víc přátelská vůči občanům v následujícím volebním období 22 až 26. A pak je tam takové ještě, nebo napřed poprosím odpověď a pak by měla pod otázku. Tak, byť já tu gest mít nebudu a částečně už o tom mluvila paní starostka, tak určitě si myslím, že to, co se tady nastartovalo v rámci projektu Zdravá Praha, je poměrně jako dobrý a zajímavý koncept a myslím si, že například v těch participativních setkáních by se mělo pokračovat. A samozřejmě určitě by měli radní a i starostka chodit mezi lidi a pořádat nějaká pravidelná setkání s veřejností. Pak další věc, která se týká vlastně ještě také té komunikace, ale se týká i té kultury, tak se nám obrátili neslyšící spoluobčané a ptali se, jestli budeme mít vysílání zastupitelstva pro neslyšící a případně nějaký program pro neslyšící v rámci Káca zahrada. Přiznám se, že jsme nad tím neuvažovali, beru to jako dobrý podnět, budeme na tom pracovat. Děkuju, tak jsem spokojen s odpovědí. A poprosím pana budoucího radního Jaroše, jestli by řekl svoji vizi následné sociální péče pro seniory na Jižní městě, těma k nám stárne Jižní město, tak aby ti seniori nemuseli chodit do domovů důchodců, ale aby mohli zůstat ve svých domovech na Jižním městě. Jestli máte proto připravenou nějakou vizi a nějaký plán? Tak moje vize v tomto je v podstatě jednoduchá. Navázat na to dobré, co už tady existuje. Nevím, jestli kdo z vás měl možnost vidět nedávno dokument, myslím, se to jmenoval Neviditelný mezi námi, kde je dobře vidět, jak jeden z těch příběhů je odsud z Jižního města, je tam zachycena rodina pána, který se stará o svoji nemocnou manželku a je tam i zachyceno to, jak komunikuje se zástupci domů s pečovatelskou službou Šalounova. A prostě myslím si, že tady v tomto, i díky tomu, co odvedli za práci mý předchůdci, tak tady spousta věcí funguje výborně a vzhledem k tomu, co jsem říkal předtím, je důležité, aby ty podmínky pro ty služby, které fungují dobře, tak aby byly lepší, aby třeba neodcházeli zaměstnanci terénní služby nebo těchto dalších aktivit, které pomáhají našim občanům. Ať už v tom, aby získali místo třeba v domově pro seniory, nebo v domově s pečovatelskou službou, nebo tady máme také samozřejmě dům Petírkova pro lidi s handicapem, kteří potřebují bezbariérové bydlení, i když teďka jsem to hodně zjednodušil, samozřejmě tu kategorizaci, za to se omlouvám, tak zkrátka, aby fungovalo to, co tady už funguje a aby se nestalo, že kvůli třeba nedostatku prostředků nebo kvůli odchodu zaměstnanců by tato péče byla ohrožena. Děkuji, ještě mám jednu podotázku. Tady se na to pravidelně seniori na Jižním městě, zejména tady moji voliči, se kterými se nejvíc bavím, tak se tady, jestli udržíte i v následujících 4 letech ceny obědu a dovoz do domácnosti. Tak
Když jsem se o tomto bavil s panem Schneiderem, tak pokud se nepletu, tak tam došlo nedávno k nějakému zvýšení, neznám ty konkrétní částky, to bych teďka asi netrefil, když tu částku jsem slyšel, tak to všechno vychází zkrátka z toho, co si bude moct třeba jeho městská sociální nebo poskytovatele těchto služeb dovolit, aby to nedopadlo nějak zásadně na občany a zároveň, aby to dávalo smysl, aby třeba to, že se zachová částka za oběd, tak aby to zároveň neohrozilo prostředky na jinou důležitou péči. Budu mít takovou ještě záludnou otázku, dopředu ji teda avizuju, poslední. A ta záludná otázka je, kde byste měl v rozpočtu poslední peníze a mohl byste si vybrat, jestli dáte na Sandru, na dokončení ubytovny Sandra, nebo na sociální služby, právě na to udržení těch cen a dostupnosti sociálních služeb na Praze 11, pro co budete vy konkrétně hlasovat a na čem budete trvat, protože váš hlas je vždycky každého člena této koalice, je ten rozhodující, jeden z 18. Děkuju. Tak já, co se týče Sandry a dalších objektů, jak jsme se tady, jak už tady bylo zmíněno, třeba objekt Vejvanovského nebo rekonstrukce Janouchovy, tak si myslím, že dává smysl podpořit projekty, které umožní pak pomoci třeba najít bydlení více lidem, kteří se mohou dostat do nějakých existenčních potíží. Zkrátka, pokud to bude dávat smysl, ta investice, která pomůže mnoha lidem do budoucna, tak si myslím, že má větší smysl najít, poskytnout několika desítkám nebo stovkám lidem bydlení, než řešit, jestli oběd bude o 5 korun dražší nebo ne. Neobáváte se, že jídlo je přece jenom důležitější životní potřeba? Bydlení je důležitější potřeba, co se týče toho, já třeba, jestli to o sobě můžu říct, už to tady proběhlo v roce 2021, mám zkušenosti třeba s činností potravinové banky a s pomocí nejprve toho centra pro pěstouny, poté se to přejmenovalo na Reuse centrum. Zkrátka si myslím, že je kolem nás a v naší společnosti je ohromná spousta lidí, kteří jsou ochotni, schopni pomáhat. A jeden z těch druhů té pomoci je, že lidé se v různých sbírkách a podobně, i firmy, dokážou vzdát nějakých prostředků, které pak poslouží pro nákup potravin pro lidi, kteří to potřebují. Takže si myslím, že sehnat dostatek jídla pro lidi, kteří ho potřebují, nebo dostatek prostředků na tuto pomoc je snadnější, než zajistit bydlení. Děkuju. Děkuju všem. Děkuji, prosím, pan kolega Štefek. Dobrý večer, já jsem se jenom chtěl teď zeptat, já jsem tomu možná špatně rozuměl. Pan Jaroš má i jako bydlení, nebo to nepatří do sociálních, nebo jak se to mám vysvětlit? Ne, bydlení nemám, bydlení má jiný kolega chystaný, co by radil. Jo, děkuju. Ale dotaz zněl na Sandru, takže proto... A pro tu Sandru tam se budou nějaký právě kapacity dělat pro seniory nebo pro sociální slabší, nebo... Co se týče Sandry, tak tady bych zmínil něco, co nemělo. Co se týče Sandry, tak tady padlo samozřejmě hodně vyhrocených nějakých argumentací, které se ne všechny zakládaly na pravdě. My víme díky kontaktu s lidmi i z magistrátu, že to, čím tady bylo strašeno, tak vlastně ten záměr magistrátu, to, jak, komu by byly poskytnuty ty byty, které by měl tedy, jejichž rozdělování by měl na starosti nebo k dispozici magistrát, tak rozhodně jsou zaměřeny na jiné skupiny, než jak to bylo tady používáno, co se týče toho
co se to týče toho termínu ghetta, tam jde například i o lidi s nějakým handicapem, lidi, kteří potřebují pomoc, co se týče jejich... Přesně tak, jak tady od kolegyně jsem... Co tady řekla kolegyně, je tam 10% toho počtu, který je k dispozici, tak jsou bezbariérové, možnosti bezbariérových bytů. Co se týče těch skupin lidí, kteří by mohli dostat bydlení v Sandře, tak jde například také o lidi právě z těch skupin, které tady byly v minulosti mnohokrát zmiňovány, to znamená ty pomáhající profese, hasiči, učitelky, zdravotníci. To je záměr jeden ze záměrů magistrátu. Rozhodně ne vytvořit tady nějakou sociálně problematickou lokalitu. Já jenom, jestli můžu ještě jenom rychle, proč mluvíte magistrátu a jako já jsem myslel, co městská část chce. Dovedete si představit, že budete i pro zaměstnance právě terénních služeb chtít nějaké ubytování v té Sandře nebo pro jako využití, co potřebuje městská část? Ano, to je samozřejmě. Jo, děkuju. Ano, to je samozřejmě, já jsem tu vaši otázku nepochopil správně, pardon. Děkuji, pan kolega Sedeke, chce technickou? Já jenom panu Jarošovi bych chtěl říct, že tyto sliby měly na Praze 14 v Řepích a chcete se zeptat starostů těchto dvou městských částí. Děkuji za doporučení. Tak já děkuji všem dotazujícím zastupitelům i všem kandidujícím místostarostům za odpovědi a ráda bych nyní vyhověla 5minutové přestávce klubu ANO.